Když si lístečky, pak je vyplníme. Počkej. To určitě. Oni soutěží, paní, když to dobře vyplníte. Já bych se chtěla do Klaudy. Já Drakulauru. Já to určitě. Čiči. Ale já ti ukážu, kde Drakulaura vypadá. Víš, ještě je. Kde? Tady. Upřijeli je štěka. Ale tohle je lepší. Do ty Drakulaury. Oba dva. Víš, kuky, jak vypadá, ale. Ty správně můžu. No, vždyť vypadá hezky. Hele, tady je to, Drakulaura na to. Nefandění. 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 No, podívej se, co z toho vyšlo. Drakulaura! Se svým mazlíčkem! Já začíná křičit! Tak nekřič, tady se musíš chlapit. Tady je... Na to pobená, ten dres se odráží od toho skla. Koukej, a Drakulaura tady docela vypadá blbě, ale je na hem. A koukej, Drakulaura, jako na plavky. A koukej,